Čau, já jsem Lukáro a vítám dnešního videa a dnes to bude takové už teďka oficiální minisérie Transformers Reset Dark Spark. Tuhle hru jsem chtěl natočit, protože jak víte teďka v kině Transformers 5, poslední rytíř a řekl jsem si, že jsem si mohl zahrát Transformers 4. Jinak. A proč ji nenatočit? Takže jo, už jsem ji hrál mimochodem, takže se nedívte, že už mám všechno udělané. A uděláme to tak, že budeme dělat po každé jednu takhle tu misi. Je jich tam 14 nebo tak nějak. A budeme se pokoušet vždycky aspoň jednou vždycky udělat. A já myslím, že teda nebudu zdržovat a vrhneme se na to. Takže. A možná příště už video jich bude s webkamerou. Nevím ještě, ale možná jo. Měli byste jí trochu něco slyšet z toho, že doufám, že to půjde. A vím, jak nám i dlouho bude trvat. No asi tohle bude muset bohužel to trpět. Doufám, že něco slyšíte. Když tak to příští video by bylo lepší. A mě se na vás nechce jako čekat. Ani mě muset čekat. Bohužel. Já se nám vrátím mikrofon trochu blíž, aby mě šlo tím slyšet. Začneme si hru. A tady máme začátek, hrajeme za Drifta, nebo jak se jmenuje. No a já všechno vím, takže mě to ani nezajímá. Chodí se normé VSD. Můžeme se dívat. Jako je to pěkná hra. Já jsem ji dohrál už. Takže vezmeme si moje oblíbené zbraně dvě. Protože to by jinak nešlo. Takže Kvěčken, specialitka. Když tam měl omluvte za trochu sekání, nemělo by. Ale fakt, já to všechno do příště budu muset vyznastovat, dneska to je jen takový zkušený. Takže, vezmeme si moji tuhle. Já tam mám upgrade. Počkejte. Sakram. Počkejte asi. Jo, aha, já mám tam nový upgrade, super. Takže získali jsme nový upgrade na tuhle moji zbraň, super. A teďka si já si vezmu buď tohle nebo tohle, asi tohle to má víc nábojů. Tak. Jo, bylo to bugly. No já moc si zbraně, aha. Omluvte mě za to, já nevím proč. Tak, to je dobrý. Máme úplně nějakou nabušenou zbraň, tečka. Takže, hop, tak, easy, prostě, pochopit během hry. Jako nepřipadá mi to, že je to moc na příběhu jako tahle hra, protože je to takový jináčí než normálně. Tady něco padá, ale to je dobrý. Jo, tady vidíme ty všechny zlí. S těma tankama budeme bojovat až někdy potom. Já chci auto. Na ní, tady máte auta, to je úplně brutální. Máte náboje a když dáte pravým na myši, tak jedete a máte ještě tady, když tak, specialitku toto. A lepší je takhle. A raketky prostě. Bum. Úplně brutální, mě tahle hra strašně baví. Dobře, tak dáme náš. No, uvidíme. To je fakt ta hra. Je moje oblíbená, docela. Teď nejvíc hraju. Víc než Minecraft. Tak, sakra. Ani vemce, a znovu.
Dobrý, jedem. A tady asi počkáme a vyzabíjíme to. Tak, vezmeme ho takhle. Jako spy. Jako mě věděl. Hej. Jako samozřejmě, já se jich nebojím. Oni se to strašně lehcí. Vidíte. Easy, boom. A dobře, že jsem získal další upgrade na tu zbraň, to jsem ani nevěděl. A teďka to vezmeme hopem, pojedeme autem prostě. Tohle bude rychlovka, ten, ta gara. Ne, to je... Já nevím. Když tak napište, co to je, vlastně tunel, prostě normál pro auto. Boom, prostě skočíte, boom, zabijete. Tam máte tady když tak kulomet, pokud nechcete čekat jako já. Já nevím, jestli se mi fakt bugla hra, že mám si zbraně, nebo já nevím. Na to se ještě kouknu. Vem to rychlovka prostě. Mám nápad. A nechal úplně mám ten kulomet. Já ten kulomet moc nemám rád. Jako měl jsem ho vždycky, když jsem, než jsem mi otevřel tahle. To je fakt... Mu nevím jiná úplně. Fakt takhle se mi jako... Ty upgrady jsou na to úplně fatální. Je to vůbec ona? Ty vole. On ten velké žemlí, ale... To je prostě... Wow. Možná to jít zvládnem rychle docela. No ani ne, vlastně to je jen začátek. Potom tam ještě vlastně je... Tam budete s Optimusem a s Bumblebeam tam půjdete. Proti... Pro ten... Asi je to ten Energo nebo tak, ale... To poznáte během toho. Já vám ani moc nebudu říkat, co. A víte, tam měli tak příběhově. Tak tady jsme ty vlaky, tady je strašně zdržovaný. Tak. Jdeme. Tak. Načítání. Fakt doufám, že se nebude sekat. Takže. Jdeme se kouknout. To je blbost. Počkat, jako ten hack jako je co? Já si jen to zkusím, co? No to jsou taky upgrady. Tak. Ten tak tam dávám, aby jsem se to zvládl. No, snad vzít zpátky ten. Tohle je ještě za mě zvací, ale tohle má výhodu v tom, že to udělá velkou pohromu. What? Já fakt nevím, co je za zbraní. Prosím. Vidíte to? A to je prostě jiná, prostě než jí znám. To je prostě i těžká, i prostě nepo. Ukažte, počkat. Zkusíme si tuto. Tam nic moc. Tady musíme vydržet, nebo nějak všechny zvízda, aby to je lehký. To jen za chvilku. Oni jsou blbí. Jo, to zbraně luxusní najednou. Ale ona taky upgradela. Na začátku byste mysleli, to je, ten tuhle hra mě má Optimus Prime, tady tuhle zbraň. Ale je fakt superová. Já jsem si oblíbil, jak se měl Optima.
Víte, easy prostě z toho zvrhnu. A já si to i zkusím dát na hard, já nevím, jestli je to buď tím nebo... Ty krásu. Za chvilku by měli psít naši. Pic. Je takový, blíží se? Ne, ne. Dobrý. Jdem dál. Tak. Co? Rychlíme to? Za chvilku tady přijde ten Optimus. Bumblebee. Kde je? A tady je ten Pablo. Hej Pablobe! To jsi spodělal. Jo, a teďka. Optimus Prime a Bumblebee. Víte, to je ta zbraň. Na začátku. A víte, jak mám upgrade? To je úplně... Takový rektiv logo. Rohy, to není normální zbraň, ty logo. Viděli jste ten one shot? Wow. Tak tohle ani nevím, že umí. A lockdown, no. Ten je žhavej na něj, no. Taky. To je vlastně, to ani není Decepticon. To je vlastně jen lovec. On loví prostě Autobot a Decepticon. No spíš ty rytíře. A tady... Ne. Nechápu. A je tady dobrý, že hraje tady za toho dinosaura. Na to se taky můžeme. Ježíčíke, mě nezajímá Optimus. Teď mu, musím ukázat, že jsi lepší. Tady je hodně misí, ale nechápu. Ale hraje čtverka. A udává se to i na Cybertronu. Nechápu prostě. No. No to je ten Matrix, myslím, co s tím nebo tak. No tady to... Já se na to kouknu, ale jestli to bude dobrý nebo ne. Ale vypadá to nám i druhý obrazovce, že je dobrý. A ještě mě to, že to můžu přeskočit. Vlastně vy to musíte vidět poprvé, takže to ani ne. Takže, no lockdown, mě nezajímá ten kryklu. Ach jo. Blbě čumí, no. Aby se mu nepřefikl jako jeho hlavu. Pojď, bum! To je neskutečné silná zbraň. Teďka. Jako na je to i normálně. Ví to je jak tam má teďka tady tahle. Boom. A tohle. Nevím, ona vypadá hustě, když je upgradeová. A tahle nejlepší. Vidíte toho hajzla? Heidelagerem. A boom. Tak toto je insta. Kurňal mi ubíne. Jak? Já nechcípnu. Já se zkoumám radši, já nechápu, jak můžu umírat. Jako jsem jistal hodněkrát, že jsem chcípal, že jsem byl na doraz. Počkej, kde je nějakej... Tady není žádný... Na, hej jo, jo dobrý. Tak, jsem plnej a jdeme. Vy jedni. Dobrý, je tu, hej. Jdeme. Kašlem na to, kašlem na všechny. No ani nečekal, že to bude tak rychlý, bude. Bum. Jo, to je taky ten Matrix. Temnej, ale. Jo. Tak. Necháme tuhle ukázku. A už je konec. Ale nechápal jsem. Že to bude trvat tak málo? Že to skočilo půl hodiny. Ale super. A... Já myslím, že ty příští díly už budou tak půlhodinový, protože
Prostě. A je to takový... Mě to musí ještě zkusit na to, aby to bylo na scéně. Taky. A spomalý čas má. To je hajdová. Stejnak. Ale mě je dobrý, jinak jako ve filmu. Proč tady nepoužívá tu svoji zbraň? To je třeba hnus, protože mně se jim líbí, když používají ty svoje zbraně, jaký mají jako normálně ve filmu, jenže tady nemají. Ten se nevrátí, drifte. A hrajete v Autobotech jen za téhle tři. To mi přijde dostatečně divný. Je tam není Hout. Potom Crosshairs. Tak. A u toho se s vámi loučím, doufám, že se vám video líbil, pokud jo, tam nechte like, počinit odběr, tak vykenám vás a zatím čau.